Tak jako první nás oslovil Martin Kotík, producent a vlastně ten, co ten projekt celý vymyslel. Ono už je to asi 10 let. Pozval nás na oběd a mě a Helenku Štáchovou a začal nám o tom projektu vyprávět, že by bylo prýma, kdyby se takovýhle film s Hurvínkem natočil, že by to byla bomba. Nám se to samozřejmě líbilo, protože v takhle obrovské ploše to nikdy nebylo. A samozřejmě ta novinka nebo ten trend dnešní, to 3D, je taky samozřejmě nesmírně zajímavý. No tak já namlouvám Spejbla s Hurvínkem. Pro mě samotného je vlastně zajímavá ta zkušenost, vlastně jak divák přijme Spejbla s Hurvínkem v této formě a vlastně v té nové poetice. Hurvínek s Máničkou nám v tom filmu maličko zestárli, by se dalo říct, nebo pokročili ve věku, jsou stále dětmi, ale Mánička už je na hraně té puberty a Hurvínek jí dohání. Já to snad ani nespočítám, no tak v letošním roce je to 44 let, takže my se známe velice dobře. Já jsem samozřejmě jeho třetím interpretem po Josefu Skupovi a Miloši Kiršnerovi a měl jsem to štěstí, že jsem Miloše Kiršnera zažíval na scéně u nás v divadle 22 let. Musím říct, že do dneška z něj vycházím. Když si nevím rady, tak si vždycky položím otázku, jak by ten Kiršner asi tady na tohle to šel. Hurvínek mi byl vždycky bližší, protože jsem býval mladší, takže jsem se víc stotožňoval s tím klukem. Ale potom, když jsem měl děti, tak jsem tomu Spejblovi začal přicházet na chuť a začalo mi v něm být taky dobře, protože teprve jsem začal dobře vnímat vlastně ten konflikt toho rodiče s tím dětskem vlastně. A naopak. No, tak ten Hurvínek ve filmu má takové, bych řekl, modernější vzezření než ten náš divadelní. To znamená, on už nemá ty dřeváky, ale má jakési kecky. Ale myslím si, že má dřevěné špičky, že to tam trošičku zůstalo, tohleto. Má krátké kalhoty, je trošku v jiném barevném oblečení a má malinko jinou tu šošolku. A já myslím, že to tak nějak ani nevadí, protože já, když jsem ukazoval mojí vnučce takovej ten teaser, jo, tak ona neřekla vůbec nic a já říkám, a Vendulko, a ten Hurvínek ti připadá, je to v pořádku, jak vypadá? A Vendulko říkala, jo. Takže to bere tak, že ten Hurvínek je vlastně ve filmové roli. Ten náš Hurvínek hraje ve filmu. Takže je všechno v naprostém pořádku. A u toho Spejbla já příliš rozdílů nevidím, protože tam mu zůstal ten frak a zůstaly mu ty dřeváky. Působí na mě trošičku mladší, než je na tom našem divadle. Taky jsem se snažil ho mluvit trošku temperamentněji, než tomu je tak normálně, ale nemám s tím žádný problém. My jsme jako ti divadelní tvůrci, nebo jaksi ta Spejblovic rodina, i my, kteří jsme kolem nich, tak jsme trvali na tom, když se tvořil scénář, aby to hlavní se tam ozvalo, vlastně v jakém vztahu je Spejbl s Hurvínkem, že jsou vlastně kompaktní rodina vlastně a že mají o sebe strach a že se mají rádi a tak dále a tak dále. Ale zároveň je to akční podívaná, je to obrovský dobrodružství, a ty naše loutky se vlastně dostávají úplně do jiné poetiky, ale musím si říct, že na tom plátně jim to ohromně bude slušet a že se nad tím nikdo negativně nezamyslí, že by někdo řekl, je, to už nejsou ti naši Spejbl s Hurvínkem. Tak to vůbec není, je to nesmírně dynamický a mám z toho radost. No jedinečnej je asi v tom, že právě Spejbl s Hurvínkem nikdy nebyli v 3D projektu, tak to určitě, to prostě bezesporu. Nemají nítě, jo? A chovají se tam vlastně jako živí lidi, protože oni v tom muzeu potkají loutky, jo? Ale mají k těm loutkám takový zvláštní vztah. Ale nikde se tam neakcentuje, že vlastně Spejbl s Hurvínkem jsou taky loutky. Tak asi v tom. Tak mojí nejoblíbenější postavou je
Hurvínek. Tak já myslím, že tenhle ten film je určený především dětem, ale myslím si, že se tam budou bavit i rodiče, to znamená, já myslím, že to je, že to má všechny parametry rodinné zábavy. Hodně diváků, samozřejmě. A nejenom u nás, ale i v zahraničí. A přál bych si, aby Spejbl s Hurvínkem a Máničkou a Žerikem a Bábinkou získali sympatie i v zemích, kde jsme nikdy s divadlem nebyli. Milí diváci, já vás zvu na tenhle ten film. Bude to bomba a nádherně se pobavíte.